Dobrý den, pozvání tentokrát přijal Jan Chabr, pražský radní za TOP 09 z uskupení Spojené síly pro Prahu. Jan Chabr mimo jiné slibuje například to, že zahájí audit majetkových odborů magistrátu a kontrolu hospodářské činnosti metropole. Dobrý den. Dobrý den. Co si od onoho auditu slibujete? Tak primárně ten hospodářský audit se bude zaměřovat na procesní činnost na těch odborech a dále se bude zaměřovat i na koncepční nastavení mechanismů. My už máme první výsledky některé, které říkají, že bychom se měli zaměřit i na revizi správcovských smluv, zejména těch starších, protože máme správcovské smlouvy, které se datují i do počátku 90. let a ty režimy nejsou úplně poplatné dneska době a i ekonomické výhodnosti pro město. Druhak děláme i konkrétní revizi smluv těch nájemních a to se týká primárně centra metropole a možnosti v případě naleznutí nevýhodných smluv pro město, co se týká té výnosové stránky, tak definovat si, z jakého důvodu dochází k tomu výnosovému deficitu, jestli to například nejsou nájemní smlouvy s nějakou zájmovou činností, kterou město chce v rámci veřejné služby propagovat a podporovat, to znamená například skauti. A pak, když tomu tak není, tak hledáme objektivní důvody, zdali je možno danou smlouvu vypovědět, případně ty smluvní podmínky narovnat tak, aby to bylo ekonomicky pro město výhodné. Jedním z dalších témat, kterým se věnujete od vašeho nástupu na magistrát, je vypovězení smluv některým obchodům, které podle vás Praze kazí reputaci. Tak řekněte, které konkrétně to jsou? Konkrétně, co jsme se zabývali i s kolegy v radě, tak to byly nepoctivé směnárny, které svým jednáním a chováním dělali špatný reputační obraz Praze v zahraničí. A druhá bychom se chtěli zamyslet i nad těmi klíčovými, řekněme, turisticko-historickými cestami. Zdali ten obraz Prahy zde nemá být trošku lepší v tom smyslu, co se týká prodeje asortimentu zboží v těch jednotlivých obchodech, které jsou ve vlastnictví hlavního města. Množí se nám čestné stížnosti na ten monotónní turistický průmysl, nabízející pouze trička s potiskem a levné matriošky a takové věci, které by si Praha úplně sama nepřála mít ve svém vlastním prostoru, byť je to v rámci nájmu. A ten konkrétní obsah, jak se to vylepšit, tak právě budeme probírat i na vůbec způsobu obsazování těchto historických míst a jejich budoucích pronájmů, kdy své si řekne i radní pro památkovou péči. A co by si Praha přála mít na místo těch matrošek a triček z potisky? Já nechci tady předjímat to konkrétní rozhodnutí. My máme připravené dvoukolové výběrová řízení, kde v prvním kole se bude definovat účel pronájmu toho daného prostoru, včetně toho účelu provozu. To znamená, že v místě můžete mít poptávku i místních obyvatel po tom, že chybí veřejná služba, že jim zde chybí pekář, jim zde chybí řezník. Potom si definujeme, co tedy zde vznikne a v následných krocích teprve se budeme bavit o ceně, kde dalším a tím hlavním kritériem bude pak už cena. Zmínil jste nepoctivé směnárny, tak kolika nepoctivým směnárnám už magistrát vypověděl tu nájemní smlouvu? Je to dneska 5 směnáren v tuto chvíli. A jsou v plánu další, případně které konkrétně? Já tady nechci do televize říkat nějaké kroky, které teprve uděláme a ty lidé, aby se to dozvídali z televize, to mi nepřijde úplně jako férové učiním. Nicméně týká se to primárně směnáren v centru města, jedna z nich byla v Železné ulici. Další, který se to týká, netýká se pouze těch nepoctivých, ale i těch, u kterých město indikuje nízký výnos. My si takhle děláme i srovnávací tabulky tržních komerčních cen té dané lokalitě a buď jsou tam dvě disproporce. Jedna disproporce je reputační, kde jsou čestné stížnosti na tu konkrétní danou směnárnu, anebo je to ta disproporce ve výnosu pro město. V případě těch směnáren, tak tam nicméně magistrát tu situaci nevyřeší. Tam je potřeba kontaktovat Českou národní banku, tak. Která je my jsme iniciovali i jednání, respektive našich příslušných úředníků, pakliže se množí stížnosti na ty směnárny, aby i úředníci iniciovali to jednání České národní banky, protože my jsme samospráva a samospráva nemá v kompetenci kontrolovat věci, které jsou regulované Českou národní bankou a Česká národní banka je právě tím dozorujícím orgánem, který může případně odebrat to povolení k provozování směnárny. Chcete se také věnovat proměně památkově chráněné staroměstské tržnice, tak řekněte, kdy se opraví a vrátí se do ní ten stánkový prodej, který tam byl dříve? My teď připravujeme výběrové řízení na vůbec způsob provozu a rádi bychom, aby to bylo koncesním řízením. To znamená, aby zde byl provozovatel, který bude i garantovat tu obsahovou stránku. Máme teď tým odborníků, se kterým se bavíme o té vlastní obsahové stránce. To, co je zřejmé, bude to, že my chceme, aby tam byla prodejní část,
taková ta běžná prodejní část, která patří na tržnici, aby to bylo i svým způsobem společenské místo, protože když se podíváte do historie, tak tržnice byly jednak od toho, že se tam trhovalo a tržilo a zároveň se tam setkávali lidé. Byly to takovým přirozeným kulturním společenským centrem toho města a to je náš cíl, aby to bylo i tady. Aby zde byla i do jisté míry částečně kulturní činnost, aby zde byla ta obchodní vlastní činnost a aby zde byla i nějaká činnost, kde se lidé rádi setkají, aby zde se šli najíst, aby se zde šli pobavit. Staroměstská tržnice je památkově chráněná. Má už vedení magistrátu představu, nakolik její oprava vyjde? Máme zhrubou představu. Ono to bude souviset i s tím budoucím provozovatelem, protože my chceme tu opravu mít podmíněnou i s tím, co tam vznikne, abychom zde nedělali kroky, kdy následný provozovatel bude mít trošku jinou představu a bude muset docházet k dalším opravám. Nicméně ty hrubé odhady dneska mluví o 250 až 300 milionech. Nicméně naší velkou ambicí je, aby i ta budoucí způsob využití byl ekonomicky návratný. Nebude to tedy pouze primárně na ekonomické návratnosti, protože to bychom museli jít modelem nejvyšší ceny a tím pádem bychom asi přišli o tu funkci doletu, kterou jsem zde před chvíli popsal. S vašimi kolegy z koalice jste už odstartovali také změny ve vedení městských firem a to za hlasité kritiky opozice. Stojíte si za tímto krokem? My jsme se dohodli na způsobu, že konkrétní radní mají pod sebou určité společnosti a za ty společnosti si zodpovídají. Zodpovídají si za jejich vedení, i za ten způsob obsazování těch společností a v těch případech, kde došlo k těm změnám, tak to bylo na základě nějakých podnětů, že se v těch společnostech dějí jistým způsobem netransparentnosti, že tam nejsou dobré ekonomické které to výsledky. Byly společnosti? Týkalo se to primárně dopravního podniku, a následně pan radní Hlubuček měl i jisté pochyby o vedení PVS. Další téma je terasa na Budějovické, která je ve velmi špatném stavu. Jak tam Praha postupuje? Praha zde postupuje poměrně rychle. Ta lokalita je velice komplikovaná majetkově právně. Bohužel historicky zde už bylo nějaký nástin dohody, který padl. Ty důvody jsou poměrně široké, nicméně nemá asi smysl tady podrobně popisovat. Já jsem říkal, abychom do toho nevnášeli ty původní animozity, abychom zapomněli na to, co se tam stalo, je potřeba s tou lokalitou něco udělat. Takže jsme sezval všechny strany, zúčastněné strany ke stolu, to znamená městskou část Prahu 4, hlavní město Praha, DBK, Českou spořitelnu, soukromého vlastníka stánku pod tou terasou i dopravní podnik. A v podstatě se nám podařilo, což považuji za takový menší úspěch, dát dohromady dohodu, která jasně stanovuje ty kroky vedoucí k opravě té terasy. Protože v minulé době jsme se tady hádali přes média, hlavní město Praha, vlastník té budovy DBK, o to, kdo za ten stav může. Praha přišla s variantou, že se to zbourá, postaví se nová DBK, o tom nic nevědělo. Tohle považuji za strašně nešťastný postup. Mojím cílem je tam udělat konzervativní, velice konzervativní rekonstrukci při zachování stávajících prvků, majetkově právě to vyřešit, ale hlavně začít konečně něco dělat. A to znamená a mít hotový projekt. My nemáme hotový projekt, protože ty strany se spolu nebavily a část té terasy je zapuštěna do budovy DBK. Tím pádem nebylo vůbec možné vytvořit kompletní projektovou dokumentaci, protože vy jste dělala projektovou dokumentaci na něco, k čemu jste kompletně neměla výkresy. Jak dlouho může trvat, já doufám, tedy, než se vytvoří projektová dokumentace? Já doufám, že v prvním čtvrtletím budeme mít hotovou projektovou dokumentaci a udělám všechno pro to, aby se ještě leto začalo upravovat. Bývalé vedení magistrátu chtělo vybudovat takzvaný superholding, tedy jednu společnost, která by pod sebou měla městské firmy a hospodařila by tak s majetkem za miliardy korun. Jak vnímáte tuto variantu? Budete v ní případně pokračovat? Já se primárně zabývám ekonomickou hospodárností těch městských firm a možným synergickým efektem nějakého centralizovaného řízení, protože město dneska nemá jasně definovanou strategii, jak řídit jednotlivé společnosti. Já když jsem nastupoval do funkce, jsem říkal, že to je mojí velkou ambicí si definovat, co od těch společností vlastně chceme. Jestli to jsou společnosti, které mají tvořit městu zisk a dividendu a na základě toho se může financovat část veřejně prospěšných projektů, nebo to mají být společnosti, které plní nějakou veřejnou službu, to znamená, že přepravují osoby a tím pádem nás vůbec nezajímá jejich ekonomický výsledek, to znamená, nebudeme po nich primárně chtít, aby byly ziskové. To je případ dopravního podniku.
A tady to základní kuchařka tady chybí. Já teď na ní začínám pracovat, abychom ji tady měli. A to je vlastně ten první moment, kterým se máme odpíchnout tomu superholdingu. Říká Jan Chabr, pražský radní za TOP 09 z uskupení Spojené síly pro Prahu. Díky za rozhovor. Děkuji.